Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa a v dnešním videu si rozbalíme společně balíček z e-shopu Sinsay. První, co tady mám, je tenhle ten povlak na polštář a mám tady ještě jeden, akorát je v téhle barvě. Máme šedivou sedačku, takovou do černá, hodně tmavě šedivou. Takže si myslím, že tohle na tom bude vypadat hezky. Potom tady máme brejle. Tak, ale ty jsou boží, taky jsem si přesně nějaký představovala. Tak jo, z tohohle mám radost. Tady mám kryty na mobil. Tady ten průhledný, to si konečně si to sunám, protože tohle už je fakt nechutný. Tenhle se mi taky strašně líbil. Je to takhle se souhvězdíma a znamení zvěrokrůlu. Koupila jsem tady ten krásný květinač, my máme právě že kytku, která do toho úplně půjde, takže to dám někam do rohu, i když jsem čekala, že to bude trošku větší, já samozřejmě nekoukám na rozměry, že když nakupuju, ale myslela jsem, že to dám do rohu, ale myslím si, že jako názem do rohu to je dost malý. Tohle je antistresová krabička. Ježíš Maria, tohle se boží. Je tohle při úplně nejvíc uklidňující. Tady mám badík, pojď sem badíku, pojď se ukázat, proč to mám tohle. Ano, protože tady ten pejsek strašně, ale strašně pelichá, viď? Už teď se tě nezbavím, viď? Tak potom jsem si tady koupila, tady ten, to není dia, já jsem to jenom moje zápisník, ale mi se to hrozně líbilo. Tam mají vždycky tak hezký věci, takhle třeba když je back to school nebo takhle. Já jsem vůbec nevěděla, že tam mají kosmetiku, ale tu jsem si radši netroufla objednávat. Nevím, jak by se to snažila s mojí citlivou pletí, ale objednala jsem si tam tady ty beauty blendery, to tam mají fakt jako levný. Koupila jsem si tady ty tři věci. Jeden je takhle šátek do vlasů. Druhý je tričko. Tady to. To bylo jako, proto vám to ukazuju teď to oblečení už. Protože se mi to k sobě líbilo, akorát teď koukám, že na tom internetu to vypadalo, že to má stejnou barvu, má to trochu světlejší ten šátek. A k tomu jsem se ještě koupila tady ty brýle. Tak víte, jak si dáte jenom na nos. Píksy v tom, ale tady gumičky, tyhle jsou moje prostě nejoblíbenější. Potom tady mám tady tu sadu, jsou to kruhy, ty já teď zlatý kruhy miluju. A potom ještě tady ty malý, ty si většinou dávám takhle za to. Takže zase dostávala asi 70 korun. A potom ještě se mi líbilo hrozně tohle sto. Zase zlatý, já to mám teď strašně ráda. Tahám pyžamo. Tady to je tričko a k tomu jsou takhle ještě šortečky. Objednala jsem si soupravu teplákovou, jako to brzo, že ten trend už je tady dlouho. Basic, jenom takhle. Krásná barvička a nejsou na tom žádný obrázky, nic. Tohle budu žít teďko. To je tak pohodlný a ta barva. Potom tady mám jenom takový jednoduchý černý tílečko. Potom tady mám tohle, to jsem strašně zvědavá. Se musím pak podívat na ten obrázek, jak ona to měla zavázený. Protože tohle je crop top. A jsou tady takhle ještě šňůrky a já měla pocit, ale že to bylo aspoň v jedné části spojené. A ne, že to jako může to úplně rozvázat, takhle pak někdo půjde zatahávám za to. Tady máme další tričko, to je takhle zvláštně vykrojený. Jsem na to zvědavá, uvidíme, jak to bude vypadat, i když uvidíme, no. Takhle se mi to úplně nějak extra nelíbí. Mám tady zase takhle crop topík, je to překřížený asi. Už si moc ani nepamatuju, že jsem si objednávala. Teď nejsem úplně jistá, jestli to nepatří na jiný. Já se asi podívat, jak to vypadalo na tý fotce. Já si takový Romana nemám. To je jaký šir. Ježíš, já jsem tak tupá. To není normálně možný, já nevěřím tomu. Víte, co tohle je? Sukně. Já jsem zapomněla, že jsem proto to měla stejnou, úplně stejnou barvu. Protože to nejsou dvě trička, ale tohle, co jsem si oblíkla nahoru, je sukně. A tam to je to tričko, takže
Ještě jednou. To je vtipný, že já jsem se na tohle, se těšila úplně nejvíc a pak zapomenu, co to je. Myslím si, že jsou to dvě trička. Takže prosím vás, oprava, ale tohle se sukně, takhle s výkrojkama a takhle crop top a zase to je teda takhle. Takhle překřížení. Tohle jsem úplně nejvíc nadšená ze všech těch věcí, nevěřím, že jsem na to zapomněla. Mně se to líbilo už na tý, na těch fotkách, ale taky to bylo nejdražší, tak jako zádra. Potom tady mám klasický, prostě pohodlný legíny, jenom na doma, nebo když se mi nebude poslední dobou, tak nerada nosím rifle, ale tak nerada, mě to úplně, je to úplně týra. To je od té doby, co byla ta karanténa, já si prostě na to nemůžu zvyknout. Nemůžu si zvyknout sedět celý den někde v rifli. Potom tady mám ještě tohle tričko, to se mi taky strašně líbilo, zase crop top. Mně přijde, že tam ani nemají normální trička, nebo mají, ale prostě nejsou hezký. To už by bylo teda všechno z dnešního videa, doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, tak mi nezapomeňte dát palec nahoru, budu taky moc ráda, když kliknete dolů na tlačítko odebírat, pokud mě ještě neodebíráte a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj!